Dobrý den, přátelé! Konec roku se kvapem blíží, už zbývá jen 20 dní, protože dnes je 11. prosince a k tomu pondělí. Když přidáme ještě 18. hodinu, tak je jasné, že tu máme monitor. No a v tento den slaví své jmeniny všechny, které mají v křesním nebo rodném listu jméno Dana. Sami zcela jistě cítíte, že jméno Dana je praktické, jednoduché. Má v sobě šarm i nadčasovou eleganci. Ne náhodou bylo populární v minulosti a zůstalo populárním dodnes. Dana je dle významu soudkyní, mohla by být i soudnou ženou, vkusnou a odvážnou. Jméno Dana má i svůj mužský protějšek a to ve jménu Dan. A jeho alternativou je jména Danuše. Přitom jméno Dana je i domáckou variantou jmen Daniela nebo Bohdana. Ženské křestní jméno Dana má hebrejský původ. Vychází z hebrejského slova dán s významem soudit nebo rozsoudit. Významově tedy Dana znamená soudkyně, potažmo i spravedlivá. Jméno Dana má údajně 50 781 žen a je tedy na 59. místě, přičemž věkový průměr má být 52 let. Ovšem Dana není jediná, která má dnes svátek. Ten mají i ty či ti, kteří nosí jména Danuše, Danuta a Danica. A také Hostivít, Hostislav a navíc Arpát. Tak vše nejlepší, milí oslavenci. A jako vždy, i dnes jsou pro tento den významné a mezinárodní dny. Máme tu Světový den dětství, Mezinárodní den hor a Mezinárodní den solidarity s ženami a dětmi Afriky. No a po významných dnech tu máme malé historické okénko. V roce 1572 španělské vojsko začíná s obléháním holandského Harlému. Pak je tu taková zajímavostka. V roce 1599 nizozemský admirál Jakob Cornelis van Neck odplul z jávy s obrovským nákladem pepře, řebíčku a muškátu. V roce 1938 se sociálně demokratická strana a část strany národně sociální spojili v nové uskupení nazvané Národní strana práce. A v roce 1941 Německo a Itálie vyhlásili válku Spojeným státům. Pak tu mám rok 1946, to byl založen Mezinárodní dětský fond neodkladné pomoci v UNICEF. A v roce 1949 nastal Čihošský zázrak. To došlo v kostele v obci Čihošť během kázání faráře Josefa Toufara k několikérému vychýlení krucifixu nad svatostánkem. Co se stalo potom a k čemu to zavdalo záminku, je všeobecně známo. V roce 1960 začal postupný sesuv zeminy v Handlové na Slovensku, který během šesti měsíců zničil 150 domů a další poškodil. V roce 1970 zahynulo při železniční nehodě u Říkonína na Brněnsku 31 osob. A v roce 1972 Apollo 17 přistálo na měsíci. Mnozí říkají údajně. V roce 1973 byla podepsána smlouva o vzájemných stazích mezi Československou socialistickou republikou a Spolkovou republikou Německo, v níž byla mnichovská dohoda prohlášena za nulitní. Dlužno dodat, teprve po 28 letech, po konci druhé světové války. Roku 1994 vypukla první válka v Čečensku. No a nakonec jsem si nechal rok 2016. To ve švýcarských Alpách byl zprovozněn Godharský tunel s 57 km a 100 metry nejdelší a s 2300 metry nejhlubší železniční tunel na světě. Pohled do historie skončil a protože ku dnešku nemám žádnou pranostiku, tak úvod dnešního monitoru zakončí teplotní rekordy naměřené v pražském Klementínu. V roce 1902 teploměry ukázaly minus 16,8 stupně Celsia a o 13 let později, v roce 1915, se zastavily na hodnotě velmi podobné 16,2 stupně Celsia, ovšem plus. Informace o nejnižších a nejvyšších teplotách naměřených v Klementínu v Praze jsou na konci a nyní nastal čas proto, aby se monitor vydal do světového mediálního prostoru. A na začátku se podíváme do Spojených států, ale to téma, které teď bude nastoleno, se týká nejen Spojených států, ale i nás. Je tu překlad článku Johna Weitelheeda ze Zvědavce. Policejní stát z nás chce mít národ sněhových vloček. Jaký to byl rok? Mám pocit, jako by vládní a firemní moskomorové, tedy té odporná pohádková bytost z knihy o Harry Potterovi, vysávající z lidí štěstí a radost. Pracovali přes čas, aby ze světa vysáli poslední kapku radosti, laskavosti a svobody. Po nekonečných měsících jsme se utápěli v politické sklíčenosti a zmaru. Aby se nám všem hodilo trochu vánoční pohody. Bohužel se Vánoce v posledních letech staly předmětem boje, kooptovaly je bujaré komerční praktiky, politická korektnost jim nasadila svěrací kazajku a zbavila je mnoha jejich krásných, svatých a tajemných rysů. Období dávání se změnilo v období získávání a urážení. Pro národ sněhových vloček se Vánoce staly dalším spoučiacím slovem. Když jsem byl v 50. letech 20. století dítě, kouzlo Vánoce propagovalo ve školách ve třídě jsme zpívali vánoční koledy. Na nástěnce vysely vystřihovánky betlému a usměvavé buclaté tváře Santy a Rudolfa. Všichni jsme si uvědomovali, že Vánoce jsou kouzelné. Přesuneme se do současnosti a Vánoce se staly potravou pro politicky korektní kulturní války. V průběhu let se vánoční oběti v kampani za vytvoření jednoho velkého národního bezpečného prostoru pohybovaly od oblíbené animované klasiky Rudolf se sobem s červeným nosem, ten byl odsouzen za propagaci šikany a homofobie, až po Oscarovou melodii volně přeloženo Dítě venku je zima. Ta byla obviněná zase z toho, že je hymnou znásilnění, kterou zpívali všichni od Dina Martena až po Vila Ferela a Zoe Deschanelovou ve filmu Elf. Na seznamu ohrožených vánočních věcí jsou také písně jako Dev the Halls, Santa Baby a White Christmas. Jedno nakladatelství dokonce znovu vydalo vlastní upravenou verzi slavné básně Klementa Klárka Můra Noc před Vánocemi. Aby více dbalo na zdraví, tak společnost vystřihla Můrovu zmínku o santovi kouřícím dýmku. V rámci politicky korektní snahy nepohoršovat se Vánoce stále vyřazují. Příkladů je mnoho. Školy po celé zemi se dnes vyhýbají všemu, co by odkazovalo na skutečný význam Vánoc, jako jsou andělé, ježíšek, stáje a pastýři. V mnoha národních školách byly v rámci snahy vyhnout se jakýmkoliv zmínkám o Vánocích, Kristu nebo Bohu, zakázány také vánoční koledy, vánoční stromky, věnce a cukroví. Jedna škola dokonce zakázala červenou a zelenou barvu s tím, že jsou to barvy vánoční a tudíž nezákonné. Studenti, kteří chtěli poslat sezónní přání vojenským jednotkám, dostali příkaz, aby je vytvořili jako sváteční přání a byli poučeni, aby na přání nepoužívali slova Veselé Vánoce. Mnoho škol přejmenovalo své vánoční koncerty na zimní prázdninové programy a o Vánocí hovoří jako o zimním svátku. Některé školy zrušily oslavy svátků úplně, aby neurazili ty, kteří různé svátky neslaví. V Minnesotě zakázala jedna šártová škola vystavit plakát připravený k propagaci školní ročenky jako sváteční dárek, protože na plakátu byl Jack Skellington z filmu Tima Bartna Noční můra před Vánocemi a další světské vánoční ikony nemluvě o slově Vánoce. V New Jersey jeden školní obvod zakázal na svých prázdninových koncertech tradiční vánoční písně Joy to the World a Silent Night. Střední škola v New Jersey zrušila exkurzi na představení hry na motivy vánoční koledy Charlesa Dickense, protože někteří ji mohli považovat za urážlivou. V Texasu byla učitelka, která vyzdobila své dveře výjevem z filmu Vánoce Charlieho Browna, včetně kostrbatého stromku a Linuse, nuce nucena jej sundat, aby se studenti neurazili nebo necítili nepříjemně. V Connecticutu dostali učitelé pokyn změnit znění klasické básně v překladu Noc před Vánocemi na Byla noc před svátkem. Možná by lepší překlad zněl, byla noc před prázdninami. Ve Virginii debatoval ředitel střední školy o tom, zda může zmiňovat Santu nebo rozdávat cukroví, vzhledem k tomu, že se jedná o symboly Vánoc. V Massachusetts byla třída čtvrté třídy požádána, aby vyjmenovala 25 věcí, které jim připomínají Vánoce. Když se jedna mladá studentka zeptala, zda může uvést Ježíše, učitelí odpověděl, že pokud se na seznamu objeví jmenovec Vánoc, může dostat výpověď. Mimo školy to nebylo o mnoho lepší, zmatené těmi, kteří se hlásí k milné představě, že ústava vyžaduje, aby na veřejných místech bylo zakázáno cokoliv náboženského charakteru. V jednom městě v západní Virginii sice scéna s jesličkami, jeden z 350 světelných exponátů v rámci každoročního městského festivalu světel, zahrnovala pastýře, velbloudy a vůdčí hvězdu, ale hlavní atrakce Ježíš, Marie a Josef nikde nebyly k nalezení kvůli obavám z odluky církve od státu. V Chicago byli organizátoři německého Marketu informování, že na veřejném vánočním festivalu není místo pro vánoční příběh. Úředníci se obávali, že ukázky z filmu Příběh o narození páně, které se měly na festivalu přehrávat, by mohly vyvolat pohoršení. Ve státě Delavar bylo skautskému oddílu zakázáno, aby v každoročním svátečním průvodu ve svém městě nesl nápisy Veselé Vánoce. Je zřejmé, že Vánoce se staly jednou z mnoha obětí chybného sporu o tzv. odluku církve od státu, sporu, který dal vzniknout ze nepokojivému a protiústavnímu pokusu zbavit veřejná místa jakýchkoliv odkazů na Boha nebo náboženství. Přitom existuje opravdu jednoduché řešení této každoroční úzkosti. Zda mohou studenti a učitele vystavovat plakáty související s Vánocemi, nosit vánoční barvy červenou a zelenou, nebo zpívat vánoční písně, a to, aby státní úředníci přestali být humbugové a vytvořili živé a otevřené prostředí, kde se může dařit všem projevům. Pevný dodatek sice zakazuje vládě vnucovat lidem náboženství nebo podporovat jedno konkrétní náboženství oproti jinému, ale neexistuje žádný legitimní právní důvod, proč by lidé nemohli svobodně slavit toto období, přát si navzájem veselé Vánoce nebo dokonce zmínit slovo Vánoce. Pevný dodatek přece potvrzuje právo na svobodu náboženství, nikoli na svobodu od náboženství. V naději, že se podaří vyjasnit právní nedorozumění ohledně toho, co se má a nemá slavit o Vánocích, poskytuje Rutherfordův Ústavní institut otázky odpovědi na téma 12 pravidel Vánoc, základní pokyny pro zákonné slavení Vánoc ve školách, na pracovištích a jinde. Ačkoliv však Vánoce mohou být spouštěčem pro vyčištění vánočních svátků z veřejných míst, vládních for a projevů, s výjimkou případů, kdy z nich profitují americké korporace, jsou nedílnou součástí většího trendu posledních let, který směřuje k omezování svobody projevu a pošlapávání prvního dodatku. Za každou cenu se vyhýbá všemu, co by mohlo vyvolat kontroverzi. Jsme svědky vzniku nevěštěného, ale soudem posvěceného práva, které se v ústavě vůbec nevyskytuje a přesto se zdá, že na každém kroku přebíjí první dodatek právo nebýt urážen. Svoboda projevu, povzbuzená výrazy jako zločiny z nenávistí, šíkana, extremismus a mikroagrese, se tak omezuje na pečlivě vytvořené zóny svobody projevu, kriminalizuje se, když se příliš přiblíží zpochybňování statut quo a zahanbuje se, když se postaví proti politicky korektním ideálům a umlčuje se, když se zdá být nebezpečná. Při sebe menším náznaku potíží mají vládní úředníci a korporace tendenci zavrhnout vše, co by mohlo být sporné. Přesto, když je vše řečeno a uděláno, policejní stát ve skutečnosti chce národ sněhových vloček, udavačů a pálitelů knih, legální, netolerantní, elitářský, kvičící národ přihlížejících kteří jsou ochotni se navzájem udávat a udávat za sebe menší přestupek, přičemž nejsou schopni představit jednotnou frontu proti hrozbám, které představuje vláda a její spolčení agentur a korporátních partnerů, kteří ničí ústavu. Chcete vědět, proč je tato země v takovém stavu, v jakém je? Odpověď je stejná bez ohledu na to, o jaký problém se jedná, ať už jde o ekonomiku, vládní korupci, Policejní brutalitu, nekonečné války, cenzuru, klesající gramotnost a tak dále. Každý z těchto problémů lze odvodit od skutečnosti, že my lidé jsme přestali myslet sami za sebe a vzdali jsme se odpovědnosti za své životy a blahobyt ve prospěch vládní entity, která v nás vidí pouze užitečné idioty. Řecký filozof Sokrates se věřil, že je třeba naučit lidi samostatně myslet a svobodně si vyměňovat názory. Za své úsilí byl obviněn z kazení mládeže a byl odsouzen k smrti. Jeho odkaz však žije dál v sokratovské metodě výuky, kladení otázek, které pomáhají mladým i starým objevovat odpovědi tím, že se učí myslet sami za sebe. Nyní je schopnost samostatného myšlení ohrožena zánikem. Jak jednou poznamenal Rod Serling, tvůrce klasického sci-fi seriálu Twilight Zone a jeden z nejprnikavějších komentátorů lidské povahy, vytváříme nové občany, takové, které bude velmi vybíravé, pokud jde o obiloviny a automobily, ale nebude schopné myslet. V naší společnosti čelíme obrovské hrozbě, kterou představuje snaha o vymazání naší historie a tradic za účelem vybudování sacharínového pohledu na realitu. Vytváříme přitom schizofénní svět, v němž budou vyrůstat naše děti, a to není ani zdravé, ani to nevytvoří takové lidi, kteří budou schopni čelit výzvám budoucnosti ovládané totalitním režimem jak jasně uvádím ve své knize Butterfield America, válka proti americkému lidu a v jejím fiktivním protějšku deníky Erika Blaira, realitu nelze sanitizovat. Nemůžete vymazat z existence každou nepříjemnou myšlenku nebo nápad, nemůžete uzákonit toleranci, nemůžete vytvořit dostatek bezpečných míst, abyste se vyhnuli ošklivosti, která se skrývá v srdcích mužů a žen. Proti nevědomosti nelze bojovat zbraněmi policejního státu. Co však můžete udělat, je zintenzivnit svou hru. Dejte přednost laskavosti před zakřiknutostí a zdvořilosti před cenzurou. Zvolte mír místo politiky a svobodu místo fašismu. Najděte společnou řeč s těmi, jejichž politika, názory nebo životní styl se nemusí shodovat s vašimi. Přispějte svým dílem k tomu, aby byl svět o něco světlejší a lehčí a možná, jen možná, budete mít šanci vyhrabat se z této díry. A teď něco o energetice. Je tu Petr Dušek se svým komentářem. Při klimatickém blackoutu pálili Češi i Evropané všechno, co hoří. Obnovitelné zdroje energie zažívají boom. Minulý týden ale vyráběli stejně, jako kdyby žádný nezažívali. Vysvětlení je až směšně triviální. V mrazivém počasí chybělo solárům a větrníkům palivo. Jen za první pololetí se v Česku připojilo skoro 500 MW nových slunečních elektráren. To nám dává naději do konce letošního roku pokořit hranici tisíci MW nových instalací. Světelníky je to ovšem pořád bída. Minulé tři roky se nepostavilo vůbec nic a letos jen umeněných 13,2 MW. Vládní klimaticko-energetický plán nicméně počítá s výstavbou 1500 MW nových větrníků do konce roku 2030. Jak se částečně probuzený investiční apetit projevuje v české energetice? Na oficiálních datech o výrobě to není poznat skoro vůbec, protože naprostou většinu instalací tvoří domácí fotovoltaiky, které se nepropisují do statistik energetického regulačního úřadu. Když se však podíváme na spotřebu domácností, zaznamenali jsme v loni jednoznačný meziroční pokles o 9%, ale to pravděpodobně o další jednotky procent. Jak moc se na tom projevil efekt marketingu na svetru a jak moc nová domácí fotovoltaika, to se zatím vypátrat nedá. Dílčí úspora je však nespochybnitelná. To se však bavíme jenom o celoročních bilancích. Když přijde řeč na disponibilitu výkonu, najednou se pohybujeme v úplně jiné matematice. Zatímco v klimaticky příznivých částech roku mohou obnovitelné zdroje energie vyrábět i násobně víc elektřiny, než zrovna potřebujeme, což je taky celkem problém, ale o tom zase jindy, v zimním období se jejich výroba dramaticky snižuje. Až někdy dokonce padne téměř na nulu. Abychom tuto situaci nemuseli pořád kostrbatě popisovat jako nesvítí, nefouká, větrníky zamrzly a sníh pokryl soláry, nazvěme ji poeticky klimatický blackout. Praxe se bohužel ukazuje, že k těmto stavům dochází v Evropě poměrně často. Naposledy minulý týden. V pátek 1. prosince v 15 hodin se podíleli soláry a věteníky na české výrobě pouhými 0,4 Soustavu drželi uhelné 46,2 jaderné 30,8 a plynové zdroje 10,4 Jak moc se tento obrázek změní, až se nám podaří znásobit instalovaný výkon v obnovitelných zdrojích? po většinu roku významně, při klimatickém blackoutu skoro vůbec. Když si na ono odpoledne v prvním prosincovém pátku namodelujeme velmi optimistický scénář ze studie Deloitte, zpracované pro svaz moderní energetiky, do roku 2035 výstavba 28 000 MW v solárech a 4,5 tisíce MW ve větrnících jsme s bídou na 5% podílu. A to ještě zanedbáváme dost podstatný fakt, že kvůli elektrifikaci dopravy a vytápění se v té době bude zatížení soustavy pohybovat na o něco vyšších číslech, takže bude potřeba i vyšší výroba. V Německu vytunili jen během prvního pololetí letošního roku solární a větrnou energetiku o famózních 8000 MW. V době klimatického blackoutu, který nastal u sousedů o den dřív než u nás, jim to ale bylo platné asi jako protipovodňová ochrana v boji proti suchu. Čtvrtek 30. listopadu v 15 hodin soláry a větrníky dodávají 4,7% německé výroby, zatímco uhlí 48% a zemní plyn 27%. Mimochodem, v tento okamžik byla země v brutálním výkonovém deficitu a přes 16 výkonu musela dovážet ze zahraničí. Střih, píše se rok 2030, a Němcům se podařilo naplnit smělé budovatelské plány vyhlášené na jaře roku 2022. Ve fotovoltaice mají 215 000 MW a větrné energetice 145 000 MW. Celkově, tedy 2,5x více, na počasí závislých zdrojů než dnes. I při klimatickém blackoutu vyrobí tak obrovské množství zdrojů docela dost muziky, ovšem z pohledu pokrytí spotřeby to ani omylem nic neřeší. Dle hrubého přepočtu na výše uvedenou situaci to vychází na nějakých 14% a vzhledem k spotřebě to bude o dost méně. Protože i Německo plánuje zuřivě elektrifikovat. Velmi podobná čísla bychom v minulých týdnech našli v mnoha evropských zemích a asi nemá cenu je tady všechna prezentovat. Pro zajímavost se omezíme jen na přehlídku energetických spasitelů v době klimatického blackoutu. V Bulharsku to bylo hnědé uhlí a jádro, v Estonsku ropné břidlice, v Maďarsku zemní plyn a jádro, v Nizozemsku zemní plyn a černé uhlí. V Polsku hnědé uhlí, černé uhlí a zemní plyn, v Rumunsku hnědé uhlí, zemní plyn a jádro, a v Řecku zemní plyn. Když to schrneme, stačilo, aby se v Evropě usadilo bez větří, mráz a sníh, a najednou bylo úplně jednokoliv solárů a větrníků, kdo vybudoval. Všude se pálilo, co hoří, a na vlastní dáty jsme se přesvědčili o tom, že fyzika pořád funguje. Toto myšlenkové cvičení se někomu může zdát banální a zbytečné. S ohledem na ambiciozní vize, které se v médiích pořád objevují, však není na škodu si jednou za čas střihnout. Kéž by to pomohlo k tomu, abychom nikdy nezažili blackout opravdový a kompletní. A nyní je na řadě Štěpán Cháp se svým komentářem Chudák Zelenský nepodepsal. Jens Stoltenberg, hlava NATO, už veřejnost připravuje na špatné zprávy z války na Ukrajině. Ještě v květnu avizovaná šokující protiofenzíva Ukrajiny skončila dřív než začala. Válka na Ukrajině je v patové situaci. Bílý dům oznámil, že peníze pro Ukrajinu tak nějak dochází a nebudou. Couvá i Evropa. Nikoliv ve slibech, tam plníme plán na 120%, ale v praxi už jdeme ve šlépějích Bílého domu. Mezitím ukrajinský prezident Zelenský a vrchní velitel ozbrojených sil Ukrajiny Valery Zalužny se dostávají do otevřeného střetu. Zelenský žije stále svůj blouznivý sen o tom, že tento maximálně příští týden poženou hrdinští Ukrajinci Rusy přes Sibiř. Zalužný už otevřeně mluví o tom, že Ukrajina válku nevyhrává, že průlom už nejde očekávat a že by se mělo začít jednat. Mezitím ruský prezident Putin zaletěl na státní návštěvu Spojených Arabských Emirátů, kde ho přivítali se vší parádou. I stíhačky obkružovaly místo setkání a na počest ruského prezidenta kreslili na nebi ruskou trikoloru. Velmi poutavá podívaná, česká média o ní referovala jako o cestě Putinova strachu. No, nevím. Minulý rok se americký prezident Biden pokusil s Emiráty domluvit na sankcích proti ruské ropě. Telefon mu sice vzali, ale do toho mu řekli, ať jde k šípku. Německý prezident Steinmeier nedávno v Kataru čekal půl hodiny v letadle, než si pro něj vůbec přišli, což je diplomatický pohlavek jako Brno. Realita dneška. Darmo mluvit. Budoucnost už se nepíše ve Washingtonu, v Londýně, natož v Bruselu. Ta už se začíná psát v Dubaji, Moskvě a Pekingu. Sami jsme jim svou hloupou politikou předali kormidlo. Je věčná škoda, že Zelenský nedokázal odolat falešnému vábení sirény jménem Boris Johnson, tehdejšího premiéra Velké Británie. Loni v Dubnu bylo v Turecku před podepsáním příměří Ruské tanky se na to konto stáhly od Kieva, všechno se mohlo ukončit. Ukrajina by nepřišla o Doněckou oblast, neproběhl by masakr desítek nelistovek tisíc lidí, kteří ať dobrovolně nebo nedobrovolně odešli na frontu. Ukrajina by měla svou neutralitu a tedy pozici, z které by mohla těžit. Boris Johnson přesvědčil Zelenského, že podpora západů bude neutuchající a že Ukrajina díky tomu Rusko porazí. Zelenský uvěřil a příměří nepodepsal. A Západ už couvá. Po podepsání příměří mohl přijít ukrajinský mír, protože Ukrajina by měla silnou vyjednávací pozici. Teď bude pro Ukrajinu k mání jen ruský mír. Pokud nějaký mír vůbec bude. Protože Valerij Zalužný nevypadá jako člověk, který by se nechal jen tak odstranit, o což prezident Zelenský nejspíš začíná usilovat. Proč? Zalužný mu ho začíná předůstat, dojde na Ukrajině k dalšímu převratu. V březnu 2024 se měly konat prezidentské volby. Konat se nebudou, oznámil ukrajinský parlament pod patronací Zelenského z strany. Dokud neskončí válka, volby nebudou. Teď je otázka, jestli v Ukrajincích samotných nenarůstá proti válce bez konce odpor. Odpor, který se může promítat do postavy prezidenta Zelenského. Takový nesoulad může strhnout do války celou Ukrajinu. Teď už ovšem ne proti Rusku, ale do války občanské a i z té bude Západ paradoxně těžit, protože region bude v neklidu, což bude hrát Západu do karet. A tak se Zelenský, mám ten pocit, ocitl v ještě více nezávidění pozici, kdy nejenže se musí bránit ve válce proti Rusku, ale bude se muset bránit ve válce i proti vlastnímu revoltujícímu lidu. Celé se to může zvehnout až k jeho násilnému sesazení a občanské válce, která nebude brát konce. Řešení, které je pro všechny špatně, protože povede k dalším tisícům mrtvých, a ještě většímu rozmetání budoucnosti Ukrajiny, která se časem, zákonitě, protože NATO i EU jsou pro Ukrajinu od počátku jen vytí šalebných sirén, stane vazalem Ruska. Zelenský měl loni v dubnu podepsat příměří a dojednat pro Ukrajinu co nejlepší podmínky. My jsme jej k tomu měli diplomací nutit. Jenže jsme se všichni chovali a stále chováme jako loutky kolonizátorů kteří si podobnými konflikty řeší vlastní zájmy. Jen ty desítky nelistovky stovky tisíc mrtvých, těm už nikdo život nevrátí. Stahování podpory západu Ukrajině, které už začalo, Stoltenbergovo připravování na špatné zprávy, to vše povede k další faktické a mediální prohře západu. K podobné prohře, jakou jsme si užili na vlastní kůži při úprku z Afghánistánu. Užijeme si tedy možná jakýsi afgánský syndrom těch, kteří mají tak špatný úsudek, tak špatnou diplomaci a tak špatnou politiku, že už jen prohrávají. Pro zbytek světa budeme za nespolehlivé a neschopné. No a je tu komentář Jindřicha Kulhavého: Fakt to nikoho nezajímá. Část mainstreamových médií si už konečně všimnula, jak dramatická situace u nás pod vládou fialie. Když o extrémně vysokých cenách potravin, elektřiny, plynu a dalších komoditách hovoří i na seznamu, na nově a ano, občas i v ČT, byť minimálně, znamená to, že stoprocentní kejtí liberálů u moci ti druzí liberálové v médiích nedokážou udržet. Dění kolem nás je totiž natolik prokazatelně drsné, že jeho důsledky už dopadají na většinu společnosti. Začněme však úplně jinde, k výše uvedenému se vrátíme. Evropskou unii a spojenými státy neustále více nenáviděný Vladimír Putin navštívil arabský poloostrov. Kdo viděl jeho přílet a přivítání elitami arabského světa, a srovná to s vřelým, v uvozovkách vřelým přijetím německého prezidenta, čekajícího půl hodiny nahoře u dveří letadla, než si ho někdo vůbec všimnul, musí si uvědomit, kdo je vítězem v současném dělení světa. Stíhačky tvořící nad hlavami státníků ruskou trikoloru a skutečně grandiozní cesta Putina z letiště do paláců šejků hovoří jasně o tom, že Fialou i Babišem za agresora označovaná hlava Ruské federace slaví triumf na světovém kolbišti a nějaká Ukrajina nikoho nezajímá. Mezitím u nás pracující Ukrajinci vůbec netvrdí, že utekli před válkou, byť se kvůli odvodu na frontu vrace zatím nechtějí, ale jsou tu především kvůli absenci práce především za Karpatsku a chybějících zdrojů obživy tam. Rusko obsazením východu Ukrajiny sice částečně ztrácí tech v EU, ale zároveň se stalo pro mnoha zemí přinejmenším atraktivní alternativou ke spolupráci tam, kde si američané vytvářeli zisky a tvrdili co si o svém výsostném postavení. Konečně tak svět mění polaritu a Rusko a Čína mají šanci převálcovat USA. V kontrastu s návštěvou již stokrát u nás pohřbívaného Putina na Arabském poloostrově bylo odmítnutí návštěvy Sykely, toužícího po arabské ropě. Také chování Bruselu, nařizujícího vzdát se definitivně ruského nerostného bohatství a uměle vytvářený přechod na obnovitelné zdroje, které však zdaleka nedosahují kvalit a možností fosilních zásob dosud pořiditelných za solidní peníze, jsou tragickou cestou do neprosperity a postupné likvidace vyspělé Evropy. Tvrdošíné setrvávání u doktríny spojené Evropy je zvláštní i u Maďarů jinak se bouřících vůči praktikám Lajenové a Spol. Kdy jindy odejít z EU než nyní, kdy diktátorské praktiky eurokomisařů a europoslanců nabírají na síle? Je velmi předvídatelný vývoj, který by odchodem Maďarů nastal. Pravděpodobně by následkem podobného rozhodnutí došlo k další destrukci bruselského konglomerátu. Přestože Maďarsko nevelkou zemí, dokázalo by hnout soukolím. Rusko i Čína by jistě na podobném procesu spolupracovali. Putin, Rusko, Bělorusko už jsou pro většinu neproamerické části světa skvělými partnery a Ukrajinu už zachraňujeme jen my. A to se ještě ptáme na logiku věcí, kdy oficiálně podporujeme Izrael a zároveň miliardy eur posílá Brusel palestincům. Kde je koncepčnost Evropské unie? Proč neustále někomu něco dává a nám to plnými hrstmi krade? Vraťme se domů. Ani občany totálně na daních hoblující záchranný balíček státní pokladnu nenaplní a hovoří se o potřebě dalšího. Minister zdravotnictví Válek uchlácholil právem rebelující lékaře růstem platů ze zdrojů zdravotní pojišťovny, což je samozřejmě jen přelití peněz na úkor pojištěnců, tedy občanů. Hovoří se o navýšení minimálních mest, což má přines především navýšení odvodu za zaměstnance jiný efekt. To nemá. Dále se máme vzdát ruských zdrojů, tedy ropy a plynu. To vystřelí jejich ceny nahoru, ovšem současně explodují pořizovací náklady i na elektřinu. Očekávejme inflaci jako řemen. Její existenci přitom Fiala schazuje na Českou národní banku, ostatně jako vždy vyhledává alibi pro sebe i pěti koalici. Dosud za vše mohl Babiš, neže by mnohé nezavinil. Putin, ten se musí popadat smíchy za břicho, a nyní tedy i Česká národní banka. Přiznejme si konečně, že i přes neschopnost většiny předešlých premiérů, tedy Grosse, Špidly, Topolánka, Nečase, Sobotky a Babiše, jsme tu většího lempla a lháře ve funkci předsedy vlády dosud neměli jejich Evropskou unii a vytvářením priority pro americké zájmy prostoupená vnitřní i zahraniční politika přináší našim občanům již nesnesitelné životní podmínky a ještě mnohem tragičtější výhled do budoucnosti. Už ani proliberální média nezakrývají obrovské zisky zahraničních společností, například navýšení plus 78% zisku o obchodní sítě Albert. Novináři už přiznávají, že jsme peněženkou Evropy a odborníci bíjí na poplach, protože objem nezdaněného vývozu kapitálu vzniklého u nás dosahl takové úrovně, že se česká ekonomika bortí. Navíc klesá k dnu automobilový průmysl, který byl dosud jejím pilířem. Také byly uvolněny informace, že nemusíme obchodovat s elektřinou na Lipské burze, což by vedlo k snížení její ceny pro naše spotřebitele. Prosazovaná elektromobilita byla nesmyslem od chvíle svého vzniku a s narůstající spotřebou elektřiny, likvidací jejich produktivních zdrojů a zvyšováním úliteb majitelům alternativních elektráren se z automobilů stávají hračky pro bohaté či lidi žijící mimo realitu ve skrtce. nemáme co jíst, cpou do nás nekvalitní potraviny vhodné pro občany Evropy druhého až třetího řádu, máme nejdražší elektřinu, plyn a možná i vodu, naší vodu, na světě, zvyšují nám daně, pokračuje ukrajinizace České republiky, stále více se na rozdíl od jiných států podřizujeme bruselskému diktátu, chráníme zájmy USA a nadnárodních obchodních organizací, přidáme podpis pod diktátorskou smlouvu z VHO, utrácíme peníze za vše jen ne za své občany, vyprázdnili jsme sklady armády tak, že v nich nic nezůstalo a jen proto, aby do nich nadspaly předražené produkty západních zbrojařských kolosů. Najdete jedinou dobrou věc, kterou pětikoaliční vláda Petra Fialy udělala. Nemluvte o 150 km za hodinu na dálnicích, když nám brzy zavedou po vzoru západu třicítku do měst a zároveň zvýší tvrdost idiotského bodovacího systému. A napište nám. Přiznáváme, že jsme na nic pozitivního nepřišli, ptáme se. Vám pořád nic nedochází, jste v klidu? Opravdu chcete pokračovat v cestě do otroctví a naprosté chudoby? Není čas vzít do ruky cokoliv a vyhnat liberály z funkcí ze země? Narušit celistvost prohnilé EU? Není absolutně žádný důvod v ní zůstávat, nechat pokračovat v agónii a sloužit jako špalek, na kterém každý štípá dříví? A je tu poslední dnešní příspěvek. Autorem následujícího komentáře, posledního dnešního komentáře, je Josef Vohnout. Vláda jen špatně komunikuje. Kdo někdy pracoval v podniku, kde se v jejím vedení objevili zmrdi, tak u téhle věty velmi spozorní. Tato slova znamenají, že se objevují značně znepokojivé signály o rozporu mezi skutečností a proklamacemi pak začnou zaznívat věty, že to je pouhá dezinterpretace výsledku, že každá krize znamená příležitost, že je nutno trochu zabrat a zlepšit komunikaci a pak přijde nevyhnutelný náraz do zdi. Kopahnoje má osobitou vůni. Slova o chybné komunikaci a potřebě jejího zlepšení se typicky objeví v okamžiku, kdy se ukáže, že rebranding značky rekonfigurace konfigurace zastaralých organizačních schémat. Optimalizace obchodních pipeline a převrat paradigmatu na biznisové farmě s orientací na mladého zákazníka, včetně menšinových skupin společně se snahou o diverzifikaci cílové skupiny, která proměnila image firmy ze stereotypně odtažité na trendy inkluzivní s citlivým přístupem k individuálnímu prostoru a odlišnosti každého klienta nepřineslo očekávané zvýšení zisku. Naopak došlo k odlivu stávajících zákazníků, kteří jsou na transky v reklamách dost alergičtí. Začínají se objevovat zprávy, že tažby klesají, zákazníci odmítají skvělé nabídky či zelené technologie pruce zvyšující cenu a vůbec to znamená, že co z vymysleli je naprostý nesmysl. Zvedí na tuhle situaci, kdy se objeví první příznaky, že císař je nahý, reagují následující taktikou. Celý pokles tržeb je jen dočasný, zákazník není dostatečně vyspělý, aby pochopil příležitosti nebo výzvy a proto musí věc lépe komunikovat, včetně důsledného potírání dezinformačních trendů. Vedení společnosti pak pořádá na místo řídící práce workshopy a brainstormingy, kde vysvětluje, že exkrement nesmrdí, ale má jedinečnou a neopakovatelnou vůni. Tato snaha má za následek zhlédnutí tisíců skvělých snímků a grafů v prezentacích pro pracovníky podniku, jak to vše bude krásné, ale v reálu je to pořád stejná kupa hnoje, ale vypadá krásná a naleštěná. Nicméně už je vidět, že katastrofa je nevyhnutelná. Vyjeli jsme do Afriky. Typickým příkladem je veselý zájezd profesora Nuteli do Afriky, naplánovaný podobně dobře jako výlet naší skvělé kapely. Zatímco naše média radostně vytrubovala zprávy o naprostém fiasku setkání Rusko-Afrika, tak cesta našeho úžasného premiéra byla jeden skvělý úspěch za druhým. Zejména návštěva v Nigérii se zvláště vydařila. Člověk nemusí být zrovinka kovaný v diplomaci, aby pochopil, že vzkaz typu Hej, přijedu za 14 dnů, nachystejte mi program, není akceptovatelný ani v běžném obchodním nebo společenském styku. li pánka o tom, že v tom není nic jiného, je blekotání pablba přistiženého při tom, že zase něco podělal. Nicméně na hrubý pytel přišla hrubá záplata. Nigérie odpověděla, že sorry jako, ale nemůže zajistit odpovídající přijetí, tedy že na premiéra nemá nikdo čas. Což v překladu z diplomatického jazyka znamená, že se nikdo nebude obtěžovat návštěvou nějakého podeštašky. Bohužel tohle je velmi silný diplomatický signál i pro druhé země – Ukazuje to schopnost našich představitelů pohybovat se v mezinárodním prostředí. Pokud dělají takové školácké chyby, jak se s nimi chcete domlouvat na nějakých dohodách, které vyžadují mít trochu důvtipu. znamená to především jasný vzkaz, že Česká republika není způsobila k dohodám bez vnějších příkazů. Proč jsem do toho zamíchal ty vnější příkazy? Protože každému musí být jasné na první pohled, že svrchovaný stát by svému čelnímu představiteli nedovolil udělat takový přešlap. Od toho tam celý ten aparát je placený a nevadí při tom, že šéf vlády není zrovna nejostřejší tuška v penále. Můžete za své přijmout tezi, že celé ministerstvo zahraničí je plné hlupáků, co nechápou důsledky. Ale to, že se s nimi Nutella snažil vlomit takovým arrogantním způsobem navzdory odporu ministerstva ukazuje, že dostal příkaz tak učinit zvenčí a není tak zcela pánem situace. Azerbajdžán je fakt super, jen to nechápete. Vždycky, když mám pocit, že debilnější projevy už naše vládní jelita nemohou mít, tak se na scéně objeví soudružka Pekarová i pojala nápad svěřit své velkolepé myšlenky na polisvětové politiky síti X a nikdo jí v tom bohužel nezabránil. Se svým nezaměnitelným instinktem vždy rošlápnout páchnoucí hromádku ještě více, se pochválila, jak je Azerbajdžan náš důležitý partner v oblasti energetiky a úsilí o odklon od ruských fosilních paliv pominu takové dezinformační otázky, jak pak se asi azerbajžánským soudruhům tak najednou povedlo pruce zvýšit těžbu a ze kterého nového naleziště jako ten plyn pochází. A přejdu rovnou k podstatě. Azerbajžán zaútočil na území náhorního Karabachu a co hůř s klidem ho anektoval. Pro západní Arménie tak dostala pořádně na frak, ale navzdory tomu všemu jsou Azerové z ničeho nic náš skvělý partner. Evropské prostředky tak posílili sílu muslimského světa a poškodili pozici Evropy jako garanta čehokoliv. Azerbajdžán je čistá, nefalšovaná diktatura, kde lidská práva jsou něco jako vtip a když už máme jako tu hodnotu europolitiku a stavíme na těch správných hodnotách, proč je Rusko zlé a Azerbajdžán náš milovaný partner. Rusko napadlo Ukrajinu a přisvojilo si její území. Azerbajdžán napadl Arménii a přisvojil si její území. Byť si o statusu enklávy můžete myslet něco jiného. Nedezertovala snad soudružka na stranu temných sil? Já vím, logika je cispatriarchální přežitek. A to se raději ani neodvažuji položit otázečku, zda náhodou nějak nesouvisí nárůst možností palestinských bojůvek s tím, že sypeme prachy arabským diktaturám. Ne, nesouvisí, nic s ničím nesouvisí, to je přeci zřejmé. A kdo si myslí něco jiného, je mírový štváč. Generál je prostě rozený diplomat. Ale za to na poli prezidentské diplomacie máme samé úspěchy. Generál státní prezident, co si blekotal o tom, že nemůže přijmout arci Ďábla Fica, protože má nevhodné názory na Evropskou unii a dodávání zbraní Ukrajině. Inu starého psa novým kouskům nenaučíš a rozkaz zněl naprosto jasně. I na jinak naprosto pro režimním plátku, jakým je seznam redaktorům došlo, že takhle to asi není úplně dobře. Sice se to snaží lakovat na růžovo, když v titulku píší něco o gentlemanství, ale správný název je totální debilita a naprosto šílené diletanství. Bohužel podstatu věci se zakrýt nepodařilo. Premier Fico, ať už si o něm myslíme, co chceme, je pořád demokraticky zvoleným politikem svechované země a diplomacie není jen souhlasné přikyvování s těmi, se kterými si rozumíme. Umění diplomacie spočívá především ve schopnosti uzavřít dohody se zeměmi, které mají jiné postoje. Vztahy se Slovenskem jsou pro Českou republiku naprosto klíčové, protože je nám to velmi mentálně i kulturně blízká země. Za to však přijmout mladého Soroše žádný problém nebyl. Proč to vadí? To máte tak. V diplomacii není nic důležitějšího než vzájemnost pozic. Pavel je hlava státu a jako návštěvy přijímá především hlavy nebo šéfy vlád mezinárodně uznávaných států. Proto je přešlap oficiálně přijmout někoho bez vymezeného postavení a řešit s ním aktivity nějaké neziskovky, což ani není prezidentská agenda. V případě svrchovaného státu je odpovídající přijetí nějaký nižší úředník na ministerstvu zahraničí. Chápu, že ten člověk může mít více moci než oficiální šéfové, ale pak ho musíte přijmout mimo protokol. Všimněte si dobře zmínku a zejména červeného zápisníku. Na čí straně leží? Kdo pak si bude zapisovat úkoly? Zdělení je celkem jasné, ne? Je to stejný přešlap jako výlet do Německa, kde jedná s bavorským premiérem. Ta nerovnost pozic ukazuje, kde je místo České republiky, že je rovna spolkové zemi. To je tak, když za jásotu zvolíte do čela státu člověka, který má naprosto nulové zkušenosti s politikou, mezinárodními vztahy a diplomací. Kdo pak si dneska vzpomene, jak Angela Merklová, pokud něco chtěla, musela přijet za Zemanem? Vedle současného státního prezidenta tak Zeman vypadá jako státník první třídy. Biznismeni převezmou štafetu komunikace. Tak to nějak celé vypadá na levačku z pozicí státu a uvnitř se lid začíná bouřit. Po čtyřech letech od vyhlášení nedokázala tzv. Zelená dohoda pro Evropu podle premiéra Petra Fialy nasměrovat země EU k inovacím a proměnám ekonomiky. Pro firmy je to naprosto výhodné, je to obrovská příležitost trvající už celé čtyři roky a nic. Kde jsou ty davy poblázněných podnikatelů a podnikavců, kteří chtějí na této příležitosti vydělat, proč vládě neutrhnou ruce? Kde pak je ten zrůst životní úrovně? Není ten správný okamžik říci, že je často zabalit a přiznat pravdu a přiznat barvu, že zelené šílenství je dost pitomý nápad, který by bez dotací nepřežil ani minutu. Že je to tak těžké břemeno, které ekonomika neutáhne. Ne, není, je to jen o zlepšení komunikace. No a tak se přikročilo k té lepší komunikaci. Protože vláda to zjevně nezvládá, rozhodli se kapitáni průmyslu převzít štafetu. Výsledkem je dokonalý nápad, že stačí zelený úděl zbavit ideologie a všechno bude krásné. Jenže zelené šílenství je jenom ideologie a nic jiného. Žádný zelený nápad z této produkce zatím v technické a ekonomické diskuzi neobstál. Proto byla založena aliance, kde si banky a průmysl mohou navzájem pomáhat se svými plány na oduhlíkování? Člověk by skoro plakal dojetím nad těmi lidumily. Což je najednou taková starost o planetu a budoucnost lidstva. Nějací kaziči zábavy ze švýcarské univerzity St. Galen a britské univerzity Hofbad přišli k závěru, že čím více je firma pod konkurenčním tlakem, tím hůře vychází v hodnocení společenské odpovědnosti. Zrovna pro Brity by tam měla být jistá zkušenost s průkopníkem slepých uliček Robertem Owenem, který mimo jiné považoval vynález parního stroje za neštěstí. Myslel to dobře, dopadlo to jako vždycky. Tihle vědci vybádali, že ESG parametry rozhodně nejsou nakloněny ziskovosti podnikání. Kdo by to byl čekal? Co? Inu věda. Výsledkem jejich studie je také to, že nejvíc do ESG investují monopoly. Proč pak asi? ESG nesmyslům se nejlépe daří tam, kde vznikl monopol, ať už přirozeně nebo uměle. Takže když se ESG stane povinným pro všechny, k čemu přesně to povede? Podle marxistů Owen zkrachoval, protože v celkovém dravém kapitalistickém prostředí nemohl obstát. Proto bylo nutné nejprve změnit společenský řád. Už jsme to tu jednou měli, tu kýženou změnu společenského řádu spojenou s narovnáním prostředí. ESG se v konkurenci nedaří. Prosazením ESG vzroste potenciál dominance na trhu pro ty správné vlastníky klíčů. A to je celé, o co se hraje – kdo bude stát nahoře v potravinovém řetězci? Přeloženo do češtiny, ESG prostředí podporuje a vytváří monopoly v hospodářství. K čemu to vede, můžeme vidět na cenách elektrické energie. Prostě zdržíme, jelikož je to společensky zodpovědné, vydržte klapačku a plaťte. Nikdo s tím nic nenadělá. Proto ten náhlý nával altruismu u velkých firm ESG je totiž způsob, který vede k monopolizaci trhu pod jejich vedením. Jenže výsledek monopolizace ekonomiky je vždy stejný: velké zisky, ale také na druhé straně značné společenské napětí, kdy se dostávají skutečné hospodářské možnosti do střetu s nenažerností monopolu. A proto je potřeba lépe komunikovat. Aby holota chápala, že žít v bídě je pro její dobro. Vlastně, promiňte, v bídě. Měl jsem na mysli společensky zodpovědně. Už lépe komunikuji. Jsem na konci dnešního monitoru, a protože zbylo něco málo času, tak tu mám pro vás jeden citát. A po rozloučení přidám ještě kousek písničky, kterou naspíval už v roce 1973. Karel Gott. V originále Amazing Grace. Samuel Marou si řekl, chtít být výjimečně inteligentní je jako kdyby se člověk chtěl stát dobrovolně osamělým v naší závistivé a chorobné společnosti. Vlastník je zpravidla odsouzen za svou jinakost, Protože jakákoliv odlišnost ve společnosti průměrných, které spojuje banální systém, daný řád, konvence, vzbuzuje nepřejícnou nevraživost, zášť, nedostatečné pochopení, uštěpačnou bezohlednost, ba dokonce fyzické či psychické násilí. V každém případě sama inteligence, obzvlášť velmi vysoká, bývá hodnotnou překážkou k dosažení vnitřní vyrovnanosti a šťastného života, zejména příčinou nadměrně funkční mysli a nevědomé přednosti rozumu před emocemi. Teď už se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání zítra ovšem dálí Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Nasledanou.